Každý rok v dubnu startuje nová cyklistická sezóna. Aby na ně byli připraveni jak profesionálové, tak i víkendoví nadšenci, uskuteční se od 1. do 3. dubna v PVA Expo Praha největší cyklistický veletrh ve střední Evropě For Bikes. Letos se koná už 7. ročník. Na co se návštěvníci mohou těšit? Návštěvníci se mohou těšit samozřejmě nejvíce na novinky ze světa kol. Uvidí tisíce kol a stovky cyklistických značek. Mimo to jsme pro ně připravili samozřejmě i představení jednotlivých regionů České republiky s možnostmi cyklotras a také cyklistické cestovní kanceláře, které nabízejí zájezdy do celého světa. Určitě tam nebude chybět ale i nějaká doprovodná akce. Samozřejmě doprovodných akcí máme spoustu. Musím zmínit jednak freestyleovou show Jennyho Valenty v hale číslo 6, kde budou skákat kluci na BMXech a na freestyleových koloběžkách. Pak zmíním trialovou show pod názvem Bike Olympic, kterou bude mít na starosti Vlasta Čiháček, takže po celou dobu veletrhu tam budou skákat na paletách a na gumách od firmy Mitas. Dál organizujeme už druhý ročník závodu Hervis Race for Bikes, který má start v neděli a v současné době už máme přihlášeno několik desítek závodníků, takže určitě si přijďte zazávodit. A co třeba nějaká akce pro děti? Mimo to samozřejmě budeme mít testovací dráhy jak pro děti, tak pro dospělé a samozřejmě i dráhy pro elektrokola. Prozradíte nám, jaké novinky čekají návštěvníky na veletrhu? Tak úplnou novinkou pro letošní rok je outdoor silniční kritérium, které jsme zorganizovali u nás v areálu. A oslovili jsme naše profesionální jezdce s licencí Českého svazu cyklistiky, kteří budou 1.4. závodit okolo hal. Start je v 15 hodin, bude to adrenalinový zážitek, určitě se přijďte podívat, bude to velmi, velmi zajímavé. Další věc je ta, že letos poprvé u nás vystavuje firma Auto Jarov, respektive Škoda Auto. A jak všichni vědí, tak firma Škoda je velkým sponzorem cyklistiky a v tomto duchu bude koncipovaná celá jejich expozice v rámci veletrhu For Bikes. Na veletrhu For Bikes každoročně nechybí firma Kola Štěrba. Čím je pro vás veletrh zajímavý? Dobrý den. V For Bikesu se zúčastňujeme pravidelně ve spojení se značkou Merida. Letos premiérově budeme vystavovat i kola GT a Cannondale. For Bikes výstava je unikátní v tom, že je zaměřená na koncový zákazníky, to znamená na spotřebitele, ale stánky obsluhují a vystavují zboží jednotliví dovozci v kombinaci s malou knihou a prodejnama, což je úplně nestandardní situace v České republice a ve výstavnictví. To znamená, pro nás je to skvělá záležitost z pohledu, že dostáváme přímou reakci od našich zákazníků, víme, co se bude líbit, o co se lidi zajímají, jaký trendy jsou pro ně zajímavý. A především pro ty spotřebitele je to skvělý v tom, že můžou mluvit přímo s prodejcema, to znamená, vědí, kde se to kolo, kde je dostupný, jak se dá pořídit, jak se dá dovybavit, co se s ním dá udělat a zároveň můžou získat informace přímo od těch výrobců, dovozců, takový ty trošku zákulisní. Určitě si tedy nenechte ujít veletrh For Bikes od 1. do 3. dubna v PVA Expo Praha.